tak kdo je zpět? Ahoj hvězdičky, tady Kora, pokud jste noví, vítám vás a pokud ne, vítám vás zpátky u nového videa a doufám, že se užijete. Prostě už mám uslanou, takže s ní bojovat nemusím. Je 6:50 a dneska si potřebuju už napsat poznámky k té prezentaci na ten dějepis, protože je velká pravděpodobnost, že tu prezentaci nejspíš budeme prezentovat. Je to špatný. Není to špatný, to zvládnem. Mám na to, za 2 hodiny bych měla být už ve škole, takže mám tak hodinu 3/4, hodinu a 3/4. Mám tak hodinu a 3/4, takže budu dělat čaj s mlíkem. Papa, držte mi palce. Tenhle hrníček jsem dostala od babičky. A je úplně skvělej. Wow. To je moje snídaně, to. Je 8:24 a budu za chvíli vyrážet. Zatím. Say hi. Tak, pro jistotu. 11:09. Good morning. Guten Morgen. Já už Moje dnešní práce. Ahoj, už jsem doma. Potřebuji vysát a umýt koupelnu. Potřebuji si udělat prezentaci na občanku. Protože zítra jdu na den otevřených dveří, takže nebudu mít čas si ji udělat zítra, takže si ji udělám dneska. Jako první se ale převlíknu a najím se, protože nejím rybí filé školní jídelny. Už jsem převlečená a teď si půjdu ještě připravit na zítra do školy, ať se tím nemusím zabývat večer. Taky se budu muset naučit na test němčiny, protože budeme psát a budeme psát ve čtvrtek, to znamená, že se na ně nemůžu učit v úterý ani ve středu. Maximálně budu mít čas cestou na té školy. Lekla jsem se, že jsem někde zapomněla svůj sešit na angličtinu. Mám ho naštěstí. What the dog doing? Takže prezentaci mám hotovou a teď se jdu připravit na taneční. Koukejte, ztrácím vlasy. Ztrácíš vlasy? Já jsem si včera jdu domů. Zkoušela jsem se ještě pro žvejkačky. Zatím. Dobré ráno. Já jsem stala před půl hodinou, ale večer jsem nemohla usnout, takže jsem si trošku. Ale večer jsem nemohla usnout, takže jsem se trošku Ale večer jsem nemohla usnout, takže jsem se trošku přispala. Jedeme na tu školu. Právě jsem psala test z chemie. What the dog doing? Hi.
A hvězdičky. Proudila jsem se asi 20 minut zpátky a potřebuji si udělat prezentaci na zeměpis na mezinárodní obchod. Včera jsem zapomněla. Včera jsem byla po škole podívat se na další školu, ale teda nejvíc se mi líbila ta první zatím. Taky budeme psát z němčiny ještě. Tady jsem se každopádně včera učila cestou na tu školu, takže ji umím. Tak jo, musím běžet na prezentaci. Papa. Včera. Ahoj, chceš domů? Jsme na cestě do Drážďan. Ráno jsem nestíhala, takže jsem se natočila. Pomluvám se. Wow. Ahoj, chci se jenom omluvit, že mi video trvalo sestříhat tak dlouho. V budoucnosti se určitě budu snažit stříhat videa rychleji a doufám, že se zatím video užíváte. Pokud jo, nezapomeňte dát like. A já vám děkuji, že se mnou máte trpělivost. Du! What the dog doing? Děti, dneska máme před sebou ještě trošku chození, túru. Doufám, že jste si vzali dobré a pohodlné boty. Jinak budete mít zkažený celý výlet. Děkuji. Čau! Vysoká! Blok? Jo, blok. Za chvilku budeme končit, už jsme v poslední expozici. Ahoj, hvězdičky, tady Kora. Ozývám se vám z roku 2026, protože jsem polovinu závěru ztratila, takže nemám ani outro. Moc se omlouvám, že stříhání videa trvalo tak strašně moc dlouho. Aktuálně pracuji na novém videu. To doufám, že se stříhám dřív. Děkuju moc za sledování. Pokud chcete podobný videa, tak nezapomeňte nechat like a odběr. Ať vám žádný moje video neuteče, nezapomeňte si zaškrtnout zvoneček. A pokud jste dokoukali až sem, tak do komentářů nezapomeňte napsat výlet. Loučím se s vámi a nezapomeňte, i ve tmě mi hvězdičky svítí na cestu. Pa, pa.